Přivítejte Brouzo! Zhasnul sál, publikum jen žmejí svými zraky. My to pojedem dále, to napětí už cítíme tu taky. Je tu taky, nejsem z bláznivých hvězd, slávu dovedu snést, takže nejdem spát, o tom dej si zdát a hudbou nech se vést. Cíl byl jen začít, teď nám výsluní stačí stále, víš, budem radši, než jen zůstat stát spolu. Jedem, až jednoho dne, tvý uši pak. Super, už nám to nabíhá, jo, za mnou hoši. Jedem, Co to dělá? Narušil choreografii. že hudby odnesou.